Dobré odpoledne, vítám vás na dnešním bloku expertů. Než začnu se svým povídáním a se svým představením, což je pro Báru teďka maličko překvapení, to přijde později, tak já bych vás na úvod chtěla poprosit, abyste se zamysleli nad jedním úkolem, který pro vás mám. Mrkněte se na to. Chtěla bych, abyste zapřemýšleli, jak byste tenhle úkol vyřešili. Jedná se o zpracování analýzy rumunského e-commerce trhu pro potřeby zahraniční expanze, nástroje na automatizaci produktových kampaní PPCB. Cílem je předat podklady marketingovému business vývojářskému týmu a do 8 týdnů od chvíle, kdy započnou nějaké marketingové businessové aktivity, abyste z rumunského trhu přivedli 5 platících klientů, kteří do firemní kasy přinesou zhruba 10 000 eur. Dám vám chviličku, abyste zapřemýšleli, jak byste postupovali, kdybyste tenhle úkol zpracovávali. Ta chvilička nebude dlouhá. Chtěla jsem jenom, abyste viděli, jak vypadají takové typické úkoly, se kterými se setkávám a se kterými se setkávají všichni v praxi. Umím si dost dobře představit, co se vám teďka honilo hlavou. Říkáte si, proč bychom na bloku expertů měli řešit nějaký úkol. Možná potom vás napadlo, jak se dělá analýza trhu, co je to e-commerce, nedej bože e-commerce někde v Rumunsku. Možná neznáte nástroje na automatizaci produktových kampaní. Možná vás vyděsilo to, v jaké kvalitě musíte ten výstup předat, protože na něm závisí několik dalších týmů. Společně potom máte zajistit, aby se splnily nějaké cíle všech těchto týmů a není to úplně málo, je to 5 zahraničních klientů, 10 000 eur. Takže si umím představit, že to není úplně jednoduché nad tím přemýšlet, jak postupovat. Nicméně pro tuhle chvíli nemusíte nic zpracovávat, pro tuhle chvíli bude stačit, když si tohle znění úkolů podržíte v hlavě po celý zbytek mé prezentace. A to proč? Tahle prezentace bude hodně praktická a já bych chtěla, aby cokoliv, co tady zazní, tak abyste si vztahovali ke své oblasti, byť ta moje, jak se dozvíte za chvilku, je hodně specifická. Moje přednáška nese název Vzdělávání týmu v kontextu agilně řízeného projektu. Aneb zkouškové období nikdy nekončí. Když jsem se dívala na vaše webové stránky, kde se mluví o kompetencích absolventa KISKu, tak tam je taková jedna důležitá věc a to je, že absolvent KISKu je schopný se efektivně sebevzdělávat, efektivně se sebeřídit a za pomocí leadershipu a týmové práce řešit složité komplexní problémy. Mě zajímalo, nakolik je tohle v praxi pravda, a nakolik je to opravdu v praxi užitečné. A vztáhla jsem to ke svému prostředí, ke svému oboru. A i ta přednáška dneska bude o tom, mimo jiné, nakolik jsou tyhle kompetence pro vás důležité. To tady maličko blbě překlikává, nevadí. A teď konečně k tomu, kdo jsem a proč bych vám tady měla něco vykládat o praxi a o kompetencích. Zastávám tu dvě role. Jedna z těch rolí je, že jsem absolvent KISKu. Na KISKu jsem studovala, na KISKu jsem pracovala a na KISKu jsem strávila spoustu krásných let.
kdy jsem měla na starosti mimo jiné i blog expertů nějakou dobu, taky praxe a stáže. Myslím, že Jobbox používáte dodnes. Taky jsem se podílela na designování magisterské vzdělávací větve datový a informační management. Organizovali jsme v téhle místnosti druhý ročník Datakonfu a v rámci Applesových projektů jsme přišli s kolegou Františkem Daleckým s projektem Mimo školu CZ, který možná znáte, který existuje dodnes. Na Kisku jsem se naučila hrozně moc zajímavých věcí a získala jsem tam zkušenosti, ze kterých těžím ve své aktuální profesi a pořád se vracím k tomu, co jsem zažila a co jsem se naučila právě tady. Ale co dělám dneska? Když se podíváte tady na ten slide, tak tady vidíte hromadu možná samostatných profesí. V každé z těch profesí byste se mohli jako student KISKU, potažmo absolvent, jednou dost dobře uplatnit. Jsou to oblasti, ve kterých se uplatní informační pracovníci a vy tady studujete věci, které se proto nádherně hodí. Takže pokud se jednou budete dívat po nějakých oborech, ve kterých byste se mohli uplatnit, tohle by mohlo být docela fajn, kde začít. Mojí náplní práce je tohle všechno a může to vypadat, že jsem si prostě jenom nemohla vybrat, co chci v životě dělat, tak dělám všechno, ale na mé pracovní pozici se to docela hodí, každá z těch oblastí ve větší či menší míře a těžím z toho každý den. Tak schválně, jestli uhodnete, co je moje práce. Nějaké tipy? Nebudu vás trápit. Jsem ředitelkou jedné firmy, kde na každodenní bázi řeším úkoly z těchto oblastí. Je to firma, která funguje v prostředí, které je hodně dynamické, hodně hektické, hodně konkurenční, hodně komerční. Je to oblast e-commerce, kde vyvíjíme nástroj právě na automatizaci produktových kampaní. Naším typickým zákazníkem je e-shop nebo nějaká marketingová agentura. Tohle prostředí je plné změn, je tedy hodně dynamické a zároveň je to prostředí, ve kterém se všichni zainteresovaní musí hodně vzdělávat, hodně učit, aby drželi s tempem tady toho prostředí krok. Je to tedy prostředí plné změn. Mně se často stává, že když jdu večer spát, tak ráno netuším, do jakého prostředí se v tom našem oboru zbudím. Přes noc se prostě změní situace, změní se podmínky, zasáhne řada změn, na které musíme reagovat. A když například na konci roku plánujeme typicky plán na celý následující rok, na 4 kvartály, tak tenhle plán plánujeme tak maximálně z 60-50% a zbytek necháváme volný, protože víme, že nám do toho vždycky něco zasáhne, co ty naše plány změní, zhatí, ovlivní, posune jiným směrem. I přesto v tomhle prostředí musím umět řídit ten tým, musím umět řídit firmu, aby se nám dařilo na českém i globálním měřítku nebo úrovni. Není to úplně nejjednodušší, je to prostředí plné nejistoty, ale i přesto existuje řada nástrojů a takých jako pomůcek a způsobů, jak tohle prostředí spacifikovat a ukočírovat tak, abyste v něm mohli existovat, fungovat a posouvat firmu a tým kupředu a aby se nám všem dařilo.
O těchto metodách a nástrojích budeme dneska mluvit, protože i když celá přednáška se ponese v duchu jakési case study toho, jak to funguje v naší firmě, tak si to prosím všechno stáhněte ke své oblasti. Ať už to je neziskovka, služby, knihovny, veřejný sektor, cokoliv, tak si to stáhněte k tomu svému. Mojí doménou je teďka vývoj softwaru, e-commerce, ale u vás to může být cokoliv jiného. Protože to prostředí, pro jaké platí to, o čem teďka mluvím, ta dynamika, ta nejistota, ty neustále každodenní změny, tak to není jenom e-commerce, není to jenom business. Je to všechno to, v čem fungujete, v čem pracujete a je to jednoduše všude kolem nás. Řízení agilního týmu má svá specifika, že jedním z těch nástrojů, o kterých budu mluvit, a jsem toho velkým fanouškem, tak jsou agilní metodiky, agile. Řídit agilní tým má takové dvě strany mince. Na jednu stranu Agile hodně pomáhá v tom ukočírovat to prostředí změn a pomáhá nám být tak jakoby být si jistější v tom, co děláme a kam třeba tu firmu tlačíme a směřujeme. Na druhou stranu, agilní prostředí vytváří obrovský tlak na všechny, kteří se v něm pohybují. Ten tlak se týká toho, že se musíte neustále kontinuálně vzdělávat. Není to tak, že byste skončili ve škole, nastoupili někam do práce a tím to skončilo. To rozhodně ne, tam si myslím, že to teprve začíná. A poslední dobou je hodně vidět, jak extrémně důležité sebevzdělávání a tlak na to, aby se lidi v těch firmách hodně vzdělávali a zlepšovali, tak je obrovský. Stejně tak to platí i pro můj tým. Všichni v tom týmu nebo firmy, jakákoliv organizace se snaží držet krok s kým? S konkurencí, s trhem práce, s kolegy navzájem. Neustále se s někým snažíme dorovnat a držet krok, nebo ten krok přeskočit, aby jsme byli prostě o kousek výš na trochu vyšším levelu. Co za tím vším stojí, tak je změna, o které jsem mluvila. Změny jsou všudy přítomné a je jenom na nás, jak se s nima vypořádáme, jak se jim přizpůsobíme a jestli vůbec. Je pro ní typická nějaká proměnlivost, dynamika. Může mít charakter růstu i degenerace. Je to nevyhnutelný projev reality, to, aby jsme do té prezentace dostali nějakou poučku. Svět se mění a s ním i trh práce, požadavky zaměstnavatelů na vás jako potenciální zaměstnance a členy týmu. Každý den na nás čeká hromada překvapení, které musíme nějakým způsobem vyřešit. Tady víc než kdykoliv předtím mi dává smysl to Heraklejtovo, nestoupíš dvakrát do téže řeky, obdobně večer jdeme spát, ráno vstáváme do jiného světa. Tohle se fakticky děje a není to jenom v tom našem e-commerce světě. Když jsem mluvila o tom, že se snažíme držet krok, tak on už to tak úplně krok není. Je to docela sprint. A na cestě za přizpůsobováním se změnám a těm podmínkám, které na tom trhu fungují, tak se docela naběháte. Je to hodně, hodně rychlý proces. Platí tady teda ta potřeba se neustále vzdělávat, abyste byli srovnaní se svými kolegy, s konkurencí, s trendy, abyste dokázali obstát mezi ostatními. Ale to vzdělávání není jenom o tom, že se něco naučíte, ale bavíme se tady o jakési komplexitě ve vzdělávání. I tohle je jeden z těch nástrojů, které používám na to, aby se změny v tom našem prostředí daly dobře uřídit. Budeme se o tom bavit za chvilku.
Tohle všechno by nešlo nějak řešit, pokud by tady nebyla jedna extrémně důležitá dovednost, a to je schopnost sebeřízení. Máte ji tam i ve svých kompetencích jako absolventi KISKu, a tohle to budu opakovat ještě několikrát, protože v momentě, kdy dbám na to, aby se lidi v našem týmu hodně sebe vzdělávali a posouvali, tak já ani firma neuděláme nic, pokud ten člověk prostě nebude chtít. A tahle ta dovednost je jedna z klíčových. Když se bavíme o tom, jak změny uřídit a jak se jim přizpůsobovat, tak se mění maličko i role manažerů na nejrůznějších oblastech. Každý manažer, a dělá cokoliv a řídí cokoliv, tak se do jisté míry stává i manažerem změn. A k tomu existuje i samostatná oblast, je to management of change, který se zabývá jednak těmi změnami, které k nám přicházejí zvenku, ale zabývá se i těmi změnami, které iniciujeme zevnitř zevnitř nás jako jedinců i s organizacem. Změny se zdají být takové jako docela děsivé, a do určité míry je to pravda, protože lidé se změnám přirozeně brání. Představte si příklad ze života, když chcete změnit práci nebo dlouhou dobu setrváváte ve vztazích, které vám úplně nevyhovují, tak to neuděláte. A neuděláte to proč? Protože se bojíte udělat tu změnu, která by mohla přinést ještě něco horšího. Sice dostáváte mizerný plat, nebaví vás práce, chcete jít jinam, ale neuděláte to, protože možná to příště někde jinde bude ještě horší. Další věc, proč lidé úplně nejsou fanoušky změn, tak je čistě z toho důvodu, že jsou konzervativní. A říkají, že je to dost dobré, tak proč to měnit? A z toho důvodu ani nezapojují, pokud mluvíme o organizacích, nezapojují ty lidi v týmu do toho, aby se podíleli na nějakém kreativním procesu, nevyužívají jejich invenci, nevyužívají jejich intelekt, ani tu kreativitu, a tím pádem přicházejí o možnost nějaké změny v té organizaci iniciovat. Protože v momentě, kdy se tohleto nezapojí, tak tím pádem ani nepřicházejí nové způsoby řešení daných problémů, a tím pádem se z nás stávají také organizační konzervy. Tyhle organizace mají problém se svojí pružností a adaptabilitou. V momentě, kdy se potom rozchází to, že vedení nechce nějakým způsobem podporovat lidi v týmu, tak dochází vlastně k tomu odloučení těch, kteří sedí někde v leadershipu, od těch, kteří vykonávají nějakou práci, a což samozřejmě v té organizaci nedělá úplně dobrou atmosféru. Pokud se bavíme o velikosti těch změn, tak abyste si nemysleli, že se bavíme o nějakých jako obrovských změnách, kterým se říká transitní, ale bojíme se i těch malých změn, těch inkrementálních, které můžou přinést do organizace něco pozitivního. Hrozně se mi líbí citát od Elena Wotse, který říká, že když příliš dlouho zadržujeme dech, tak o něj přijdeme. Společnost založená na hledání jistoty jako soutěž zadržování dechu, ve které je každý napjatý jako buben a rudý jako rak. Jedinou konstantou je změna. To přesně vystihuje tu atmosféru změn a toho, jak na to lidé nejsou ochotní reagovat a změnám se přizpůsobovat. Tady je příklad toho, jak změny vnímám v naší společnosti já. Tohle je příklad z oddělení vývoje, kdy my řešíme hromadu věcí, hromadu úkolů, tázků na třech
úrovních. Úplně dole, já tomu říkám Maslowova pyramida vývojářských potřeb, je to takový můj pojem, takže k němu nikde žádnou definici asi nenajdete, ale úplně dole jsou změny a problémy, které k nám přicházejí na takové každodenní bázi. My s nimi počítáme, jsou to změny, které jsou očekávané a není pro nás úplně nejtěžší se s tím nějak vyrovnat a dané problémy vyřešit. Ve středu té pyramidy jsou změny, díky kterým dokážeme držet krok s jakoukoliv konkurencí. A úplně nahoře, což si myslím, že je pro vývojáře asi taková nejzábavnější část, tak jsou změny nebo nové funkce, cokoliv si zatím představíte, které predikujeme. To znamená, sledujeme trendy a připravujeme něco, co bude aktuální až za nějakou dobu a my budeme ti, kdo budou na té špici toho vývoje, představíme to klientovi a oni nám budou tleskat, že jsme přišli s něčím super novým. Takže to jsou změny, které musíme dopředu predikovat a ty jsou takové jako nejriskantnější a nejzábavější zároveň. Jedná se tedy o věci, které nám přináší tu unikátní hodnotu. Pojďme dál. Bavili jsme se tedy o tom, že je tady nějaké šílené prostředí změn, dějí se pořády, potřeba na ně reagovat. Víme taky, že se jich lidé přirozeně bojí. A jak je tedy ukočírovat, jak je zmanežovat tak, aby to nebyl takový strašák. Jako první věc je ta komplexita, o které jsem mluvila před chvilkou. Komplexita je nějaká složitost nebo složitost systému. Já se na ní dívám v takových dvou rovinách, a to v rovině osobní a týmové. U té roviny osobní jsou takové vizualizace, které jste určitě už někde viděli, možná v jiném kontextu. Dívám se na to tak, že každý z vás je nositelem nějakého množství znalostí a dovedností, nějakého skillsetu a tím jste unikátní. Tahle ta unikátnost nebo tenhle ten skillset se dá popsat těmito písmenky. Je to T, M, P, taky I a přidává se k ním E. O co tady je? Ty vertikální nožičky znamenají vaši specializaci. To, v čem jste opravdu odborník, to, na čem pracujete, neustále se zlepšujete, a to je ta vaše odbornost. Kdyby ten váš skillset měl jenom podobu písmene I, tak jste odborník na něco, ale asi budete mít trošku problém pracovat v týmu. Nebudete tam mít tu horizontální lineu, která znamená penzum všelijakých znalostí, dovedností, oborů, ve kterých nejste odborník, ale zároveň se nějak povrchně o ty věci zajímáte, dokážete se o nich bavit a máte o nich přehled. Písmenko T znamená, že jste na něco specialista, zároveň tam máte širokou oblast zájmu, která doplňuje tu vaši odbornost. Hodně zajímavé je písmeno M, které má těch specializací docela dost. A tady vidím jednu obrovskou předanou hodnotu a to, že pokud bych takového člověka zaměstnala v našem týmu, tak ten člověk dokáže řešit problémy hodně kreativně, dokáže využívat několik svých odborností k tomu, aby ten problém vyřešil, což může být hodně zajímavé. Do nedávna se tak jakoby tradovalo, že je fajn, když máte tu specializaci za život jednu, abyste prostě byli ten odborník na tu jednu věc. Ale v poslední době už se mluví spíš o té podobě písmene P, kde jsou ty odbornosti dvě, možná tři, protože za život to asi stihnete docela dost a dvě až tři specializace by se daly zvládnout. Já tady mám takový malinkatý úkol, malinkatý výzkum pro vás. Mě by zajímalo, jak jste na tom vy, jaký je ten váš skillset a chtěla bych vás moc poprosit, jestli byste mi to mohli napsat do e-mailu, ten uvidíte na konci přednášky a ráda bych si to dal nějak dokupy a znovu se podívala na ty kompetence absolventa KISKu a dala se dohromady, jestli to pořád ještě sedí a
ty výsledky byste se dozvěděli. Takže jaké je to vaše písmenko, jaká je vaše specializace, o co se zajímáte, a poslat mi to do e-mailu. Díky moc. Tady jenom na ukázku to, jak to vypadá u mě. Viděli jste tam toho pavouka všelijakých oblastí, o které se zajímám, které řeším. To je pro mě ta horizontální zelená část. Ty tři nohy, na kterých stojím, na kterých pracuji, tak jsou nějaké organizační dovednosti, za kterými si stojím. Potom to je řízení a sebeřízení a vzdělávání, a hlavně sebevzdělávání. To si myslím, že mě bude provázet celý život, a i když se to v určité fázi života možná překlopí z té spodní části do té horní, tak se toho jen tak nezbavím a budu se toho ráda držet. Tady je další z těch komplexy, do kterých jsem mluvila, to je ta týmová. Představte si, že vy jako nositel určitého skillsetu jste kousek pucle. A v momentě, kdy vy všichni se dáte dohromady, všechny ty puclíky se složí, tak vznikne nějaký ucelený obraz, který vytváří týmovou komplexitu. A tým je víc než jeden, takže najednou ten obraz dostane týmovou dynamiku, jinou energii, naplní se nejrůznějšími skillsety, dovednostmi, a vy takhle dokážete jakýkoliv problém řešit mnohem snáz, protože vždycky může kdokoliv z vás přijít a přidat něco k tomu, jak by se dal daný problém vyřešit. Když jsme nedávno byli na setkání s Googlem, tak tam Táňa Lemon, což je šéfka českého Google, mluvila o tom, že je hrozně důležité budovat týmy, které jsou komplexní. A to znamená právě to, že jsou namíchané z nejrůznějších skillsetů lidí, kteří mají různé profese. Takže v současné době vznikají týmy, kde je například programátor, analytik, matematik a filozof. A přesně proto, že kdykoliv může přijít jakýkoliv problém, který by třeba tým programátorů viděl takhle přímočaře. Ale v momentě, kdy tady k tomu řešení přijde filozof, historik, kdokoliv, tak to řešení najednou získává úplně jinou dimenzi a najednou se na to řešení můžete dívat trošku víc kreativně. Tohle je můj tým a vytažené některé dovednosti, které jsou pro řízení tady toho týmu důležité. Takže se tady můžete potkat s idea makerem, vedle toho se solution architektem, který vždycky tu ideu nějak přetransformuje do té praxe a do toho, aby se to dalo vyrobit. Vedle toho to business prodá a vedle toho to někdo namyslí tak, aby to bylo hezké na oko. A tohle jsou takové jako hodně hard skilly, ale máme tam taky člověka, který je hodně silný v empatii a kdykoliv je potřeba tuhle dovednost využít, tak to udělá právě kvůli tomu stmelování týmu, kvůli takovému tomu roztleskávání, když už jsou všichni hodně demotivovaní. A je hrozně důležité namíchat si ten tým z několika dovedností nebo skillsetů. Co je tady důležité, tak je to, že takový tým se hodně inspiruje navzájem, hodně se motivuje a vzájemně se od sebe učí. Když dáme tedy dokupy osobní a týmovou komplexitu, tak vytváří nějaký ucelený obraz, který má takovou hodně silnou energii a dokáže vyřešit jakýkoliv problém. Když přijde nějaký kandidát na výběrovou pozici, tak pro mě už není úplně důležité se ptát, co jsi dělal předtím, jaká je tvoje pozice, v jaké práci jsi byl, ale je pro mě spíš důležité se ptát, co umíš, jaké jsou tvoje dovednosti, jak je tvůj skillset. A to přesně proto, abych ho vzala jako puclík a doplnila ho do toho komplexního obrázku, který vytváří ten náš celý tým. A musí si to prostě sednout. A
Zároveň s každým novým člověkem obohacuju ten tým o několik nových dovedností, které v tom týmu prostě potřebujeme. Další z těch nástrojů, z těch pomocníků, které pomáhají přizpůsobovat se změnám a nějak se vyrovnat s tím rychlým dynamickým prostředím, tak je sebevzdělávání. O tom už určitě i tady u vás bylo řečeno hodně. Ostatně měli jste nebo máte na sebevzdělávání i nějaký předmět. Nicméně sebevzdělávání je jedna z těch věcí, které jsou pro firmu, pro tým extrémně důležité. Já si pamatuju, že když jsem studovala KISK, tak jsem si říkala, už jak měla po všech zkouškách, abych měla za sebou státnice, budu mít klid a vezmu mě do práce, kde mi budou platit hříšné peníze za to, co jsem se naučila. A ono to tak nebylo. Já jsem ten diplom získala, do praxe jsem odešla a nikdo se mě na něj vlastně ani nezeptal. Spíš se zeptali, jaké jsou moje dovednosti, co umím a jak to můžu předat tomu týmu, aby fungoval líp, efektivněji a abychom se posouvali dopředu. To samý dělám ve chvíli, kdy přijímáme do týmu někoho nového, dělám to úplně stejným způsobem. Je jedno, co jste vystudovali, důležité je, že se umíte sebevzdělávat. Kdyby bylo sebevzdělávání v podobě nějaké krabičky léků, tak byste si v příbalovém letáku určitě nepřečetli nic o nežádoucích účincích. Nebo jsem na ně asi ještě nenarazila, nebo si je neuvědomila. Vidím v tom spoustu přidané hodnoty a spoustu plusů. Vzdělávání nekončí teda tím, že dostanete diplom, ale teprve začíná a budete ho hodně, hodně potřebovat. Zaměstnavatelé se hodně porozhlížejí po nových dovednostech, a to proto, aby doplnili tu svoji týmovou nebo firemní komplexitu. Ale zároveň s tím, jak se objevují nové a nové dovednosti a celé skillsety, tak i tohleto sebou přináší možnost vytvářet nové pracovní příležitosti. Takže pokud máte nějaký unikátní soubor dovedností, znalostí, který byste nedokázali popsat nějakou oficiální profesí, tak je to úplně jedno, prostě si to vymyslíte. Nebo na tom nebude nikomu záležet, protože je důležité právě to, že máte jenom ty dovednosti. Nemusíme to nijak nazývat. Mezi ty výhody patří to, že máte luxus učit se, co chcete, a to tempem, jaké vám vyhovuje a způsobem, který je pro vás optimální. Umím si představit, že ve svém osobním životě máte spoustu koníčků, zajímáte se o hromadu věcí a díky tomu přečtete spoustu knížek nebo koukáte na nějaká TEDová videa nebo sledujete nějaké opinion leadery někde na Twitteru, a to samé funguje i v pracovním procesu. Je to kontinuální aktivita, která začala okamžikem našeho narození a skončí v momentě, kdy umřeme. Děje se pořád a jenom na nás, jak tuhle aktivitu podpoříme. Sebevzdělávání je důležité pro tu naši komplexitu. Jednak tím boostujete, obohacujete tu vertikální část toho vašeho písmenka, tu vaši specializaci, a jednak tím obohacujete i to pemzum těch znalostí, o které se, nebo věcí, o které se zajímáte. Takže tím zlepšujete tu svoji osobní a zároveň i týmovou komplexitu. Kdybyste měli pokaždé, když dostanete za úkol vyřešit nějaký problém v práci, vystudovat nějakou vysokou školu, tak byste asi celý život nedělali nic jiného. Naštěstí existují způsoby, jak se efektivně učit, a jakýkoliv problém, například ten, který jsem vám ukázala na začátku hodiny, tak dokážete vyřešit díky tomu, že se dokážete sebevzdělávat.
Taký jeden tip. Zaměstnavatelé dávají na přední příčky svého zájmu schopnost se učit a sebevzdělávat. Takový typický příklad zase z výběrových řízení. Často se ptám na to, co se z poslední doby naučil, jakou knížku si přečetl, co se z ní dozvěděl. Když mi ten člověk hned odpoví, tohle, byla to pecka, odnesem jsem si tohle, tak je to skvělý. Vidím tam tu jiskru, která znamená, že ten člověk bude chtít na sobě pracovat. Bohužel asi 70% se setkávám s odpovědí, že já na to nemám čas, já musím pracovat, nestíhám, nezajímá mě to. V tu chvíli je to pro mě takový vykřičník, že s takovým člověkem nechci v týmu nic mít. Možná by to chvíli fungovalo, možná by nějak jako dokázal tu svoji práci dělat, ale časem by ten tým brzdil, že ten tým se prostě posouvá jako vlak a tenhle ten člověk by ho ohromným způsobem brzdil a dřív nebo později by musel skončit. Dobrá zpráva je, že vás v tom firmy podpoří. Hodně se podporuje jakákoliv forma vzdělávání ve firmách. Od těch tradičních, jakože vás pošlou na konferenci, na workshop, pozvou do firmy nějakého odborníka, aby třeba o něčem promluvil, nebo budují nějakou firmní knihovničku, to je úplně jedno, až po nějaké speciální možnosti toho, jak se může ten člověk v týmu rozvíjet a vzdělávat. Na konci prezentace mám takovou část o tom, jak to děláme u nás a dostaneme se tedy k tomu. Proč to ty firmy dělají? Dělají to proto, že je to investice, která se jim vyplatí v krátkodobém i dlouhodobém měřítku. Teďka je ta situace na trhu práce taková, že je jedna z nejnižších nezaměstnaností a firmy berou kohokoliv. Kohokoliv, kdo má nějaké základní dovednosti k tomu nebo proto, aby ho ta firma dokázala zaučit na tu pozici, kterou potřebují obsadit. Takže pokud my teďka budeme chtít třeba přijmout PPC specialistu, tak je nám jedno, že neumí PPCčka. My jen potřebujeme vidět, že se chce učit a my už ho to doučíme sami. Proč říkám, že je to investice, protože vy o takového člověka, kterého jednou zaučíte, nechcete přijít. A v tu chvíli je to výhoda pro vás, protože o vás budeme hrozně moc pečovat, abyste s náma zůstali. Uvidíme potom na konci ten proces, jak to probíhá od okamžiku, kdy k nám člověk přijde přes ty jednotlivé učící se fáze a na konci uvidíte důvod, proč nebudeme chtít, abyste odešli. Tady to jsou tedy samé výhody, ale nad tím vším je zase jako vykřičník ta vaše schopnost sebeřízení nebo self-leadershipu. Protože jakmile tam není jiskřička tady toho, tak ani team leader, ani firma to z nikoho nevykřeše, což je docela škoda. Dalším nástrojem, který pomáhá se vyrovnat s tím prostředím změn a byl na to přímo vyvinut, tak je agile, agilní metodiky. Proč vznikl? Vzniklo jako reakce řízení právě na to přizpůsobování se změnám. Setkáváme se s tím, že řešíme neustále další a další problémy, ke kterým přistupujeme nebo se snažíme přistupovat kreativně a hledáme nové a nové způsoby řešení toho problému. Zároveň s tím se ale objevují neustále nové problémy, se kterými jsme se nikdy v životě nesetkali. Každý den přijde nějaký úkol, na který koukáme, jak spadlý z višně, musíme ho vyřešit, ačkoliv s tím žádnou zkušenost ze školy nemáme a nikdo nám neřekne, jak na to. Jediný způsob, jak to vyřešit, je sebevzdělávání, práce v týmu a agile.
Agile je tedy nástroj, který pomáhá se vyrovnat s tím prostředím změn, s globalizací, digitalizací a samozřejmě s rostoucí konkurencí. Tady, kdybyste nepoznali, co je na tom obrázku, tak to je vodopád. A to proto, že Agile nebo agilní metodiky se nejčastěji srovnávají s takými těmi tradičními způsoby řízení, s vodopádovými metodami. A bylo by to téma na 10 přednášek, ale v zásadě se Agile tady od těch tradičních metodik liší tím, že u té vodopádové platí to, že nějaké řešení problému se namyslí někde nahoře, propadne těmi strukturami někam dolů, tam někdo ten problém vyřeší, nebo na něm nějakou dobu pracuje, ve finále to odevzdá tomu zákazníkovi a ta zákazníková představa o tom, jak má ten výstup vypadat, se vůbec nemusí potkat s tím, co jsme sáhodlouze vyráběli. Oproti Agile, který je flexibilní, adaptabilní, rychlý, dbá na kvalitu doručování výstupů, zapojuje po celou dobu té práce do okamžiku, než doručí výstup zákazníkovi, zapojuje toho zákazníka do celého procesu, komunikuje se všemi stakeholdery, kteří k tomu mají co říct. Agile je hodně o spolupráci, o týmové spolupráci a taky o tom, že ten tým je sebeřízený, musí se neustále motivovat. Je to prostředí, které je ideální pro inovace a pro růst jakéhokoliv nápadu. Podporuje kreativitu a je taky založený na častých iteracích. Takže tady, pokud bychom měli zase ten příklad podobně jako u toho vodopádu, kdy doručujeme nějakou zakázku, tak tady by byl ten rozdíl v tom, že my tu zakázku doručujeme po malých částech, iteracích a celou dobu zapojujeme klienta, takže víme, jak reaguje na ty jednotlivé části, získáme zpětnou vazbu a znovu iterujeme a vyvíjíme, dokud není na konci ten klient spokojený. Jak je to u nás? Zase příklad z praxe. My nemáme produktového manažera nebo produkťáka v týmu. Není potřeba, protože ta jeho pozice se rozprostřela do celého týmu a zároveň i na naše klienty. A to až na takovou úroveň, že je vlastně klient naším produkťákem. Pomáhá nám vymýšlet nové funkcionality, to, jak ten nástroj vypadá, testujeme s ním ve všech fázích toho doručování té nové funkce, získáváme zpětnou vazbu, je prostě všude. Takže se stává součástí našeho týmu a aplikace se skládá z toho, co ten klient, potažmo všichni klienti, chtějí. Tak. Mohlo by se zdát, že je Agile hodný jenom pro prostředí biznesu nebo vývoje softwaru, ale Agile taky o změně mindsetu. V každé knížce o Agile najdete, že je Agile především o změně mindsetu. A to přesně proto, že pokud ty agilní metodiky nasadíte typicky na vývojářské oddělení, aby bylo efektivnější, aby ty věci doručovaly v nějaké kvalitě, a leadership zůstane jako ta konzerva někde nahoře a nepotká se s těma vývojářema dole, tak to nebude dělat úplně dobrotu. Takže se postupně Agile dostal na nejrůznější oddělení v té firmě a už je tak nějak tou firmou prorostlý. Je založený na dvou základních principech a to, jak už jsme řekli, ta spolupráce se zákazníkem. Tady si prosím zase představte pod zákazníkem kohokoliv. Ať už je to kdokoliv v komerční sféře, návštěvník knihovny, klidně to může být i vedoucí vaší diplomové práce. I ten může být klidně zákazník. A druhá ta hodnota je doručování samotné hodnoty v určité kvalitě a v takové podobě, aby to ten klient opravdu chtěl a bylo to to, o co si řekl. Tak.
My jsme měli jen taková jako odbočka, měli jsme velikou výhodu v tom, že my jsme agilně začali fungovat od samotného vzniku firmy. Takže jsme nemuseli řešit to, co teďka řeší spousta mnoho let fungujících firm, že přecházejí z těch tradičních metodik na agile. To je mnohem větší porod a my jsme měli tu výhodu, že jedeme agilně už od té doby, co jsme vznikli. Od té doby vlastně jenom iterujeme, měníme to, jak ten Agile funguje tak, aby nám vyhovoval v kontextu těch našich potřeb. I když byl Agile na začátku vyvinut pro vývoj softwaru, tak se dá dobře aplikovat na jakoukoliv oblast. Už v roce 2001 vznikl manifest agilního vývoje softwaru a od té doby ho najdete všude. Může to být agilní HR nebo marketing, UX, leadership, ale může to být taky agilní život. Je to přesně o té změně mindsetu. Když se mrknete třeba na TED, tak tam najdete videa o tom, jak se agilní metodiky dají krásně naroubovat na rodinné aktivity. To je docela zajímavé, vtipné povídání a zároveň některé ty agilní metody můžete použít při řešení složitých životních situací. Umím si to představit například v situaci, kdy se ucházíte o práci, dlouhou dobu to nefunguje, nefungují vaše životopisy, není to dobrý ani u pohovorů a vy zjišťujete tu zpětnou vazbu, proč tomu tak je. A iterujete ten postup, abyste potom někdy na třetí, čtvrtý pokus tu práci opravdu získali, protože už jste to předtím ten proces vychytali. Takže i tady se dá Agile dobře aplikovat. Jak je to u nás? U nás postupně Agile aplikujeme na všechny tady ty oblasti. Začali jsme na vývoji, postupně to logicky přešlo do UXu, aby se UX a grafika potkávali s tím, co chce vývoj dělat. A vedle toho jsme agilně začali řídit i marketingové úkoly. Pojďme se podívat na to, z čeho se vlastně skládá ten agilní manifest. A tady si zase stáhněte všechny ty čtyři hodnoty, které budou následovat k tomu, k té vaší oblasti. Je to primárně určeno pro vývoj softwaru, ale rozhodně už to dávno neplatí jenom pro ten software. Takže cokoliv, knihovny, neziskovky, všechno je možný. Ta první hodnota říká, že jednotlivci a interakce stojí nad procesy a nástroji. Tady rovnou uvedu jeden příklad. Na pozadí tady toho slajdu možná uvidíte trošku takového pavouka, je to mindmapa, ve které jsem designovala pracovní board našeho marketingového oddělení. Právě ve chvíli, kdy jsme potřebovali, aby ten marketing začal fungovat agilně. Kdybych se nedržela tady té poučky, tak řeknu, milý marketingu, tady máš nástroj a takhle budete fungovat. Ale takhle Agile právě nefunguje. Namyslela jsem si nějaký design toho, jak bude fungovat ten pracovní board. My používáme nástroj na projektové řízení, který se jmenuje Jira. A namyslela jsem tam ty jednotlivé procesy předávání práce, komunikace a s tímhle jsem šla do oddělení marketingu a zjišťovala, jak tam teda fungují. To už jsem viděla předtím a tohleto si potom jakoby dosedlo s tím, že jsem zjistila, jaká je ta jejich potřeba, jak si předávají práci, jak komunikují mezi sebou, jak komunikují s klienty. A díky tomu jsme potom ve spolupráci s jejich projektovou manažerkou dali dokupy design tady toho pracovního boardu, od té doby na tom fungují a ty tásky odsýpají si myslím mnohem, mnohem efektivněji. Samozřejmě neplatí to, že tohle jednou navrhnete, vytvoříte a do smrti podle toho budete fungovat, to rozhodně ne. Každý měsíc to vyžaduje nějaký zásah, protože se zjistí, že by jim nějaká úprava vyhovovala víc. Takže i Agile musí být agilní a měnit se v tom, jak bude fungovat. Druhá hodnota je o tom, že fungující software má přednost před vyčerpávající dokumentací. Tady ta hodnota je o tom, že
Je nesmysl, abyste vytvářeli nebo pracovali na nějakém úkolu a věnovali samotné práci 20% času a 80% času potom sepisovali, co jste dělali a proč a s jakým výsledkem a tak dál. Tady o tom Agile není. Dává přednost samotné práci před tou dokumentací a zase postupuje po malých krůčcích, aby si byl jistý, že se doručuje ta správná hodnota. Já jsem si proto zase vymyslela nějaký pojem, říkám tomu iterační uroboros, kdy se pořád iterace dějí dokola, ověřujete si zpětnou vazbu, to, že děláte pro toho klienta to, co opravdu chce a že jste na správné cestě. Třetí hodnota je o spolupráci se zákazníkem před vyjednáváním o smlouvě. Jestli si pamatujete, jak jsme se bavili o tom vodopádu, tak tohle je přesně o tom. Vy si na začátku ve smlouvě, v zadavatelské smlouvě nadefinujete, jakou hodnotu máte tomu zákazníkovi přinést. Kdybyste fungovali tradičně, tak celou dobu pracujete, ve výsledku přesně tohle zákazníkovi odevzdáte. A přesně v tu chvíli se může stát, že on už to nechce. Protože uběhla nějaká doba a během té doby se událo strašně moc změn, které zamíchaly s těmi kartami, které původně ten zákazník držel v ruce. A kdybyste se striktně drželi té smlouvy na začátku, tak se může stát, že mu opravdu nedoručíte to, co chtěl. Agile říká, že spíš než abyste se drželi tady té smlouvy, tak se s tím klientem bavte. Ptejte se ho, jestli se mu to takhle líbí, jestli to takhle funguje, takhle to chtěl. Iterujte, získávejte zpětnou vazbu a v momentě, kdy vám do toho procesu zasáhnou jakékoliv změny, pozitivní i negativní, tak je prostě řešte, konzultujte s tím zákazníkem a zase je to o tom doručovat tu správnou hodnotu. Poslední hodnota je o tom, že bychom měli reagovat na změny před samotným dodržováním plánu. O tom už jsme se teďka zmiňovali, že když nějakou dobu pracujete na vyřešení nějakého problému, tak během toho času, ten čas může být docela dlouhý, týdny, měsíce, tak přistane hrozně moc změn, pozitivních, negativních, z vaší strany nebo zvenku, je to úplně jedno, každopádně je musíte nějak vyřešit. Vy jste tady měli na bloku expertů přednedávnem povídání o GDPR a my jsme tady nad tím přemýšleli samozřejmě, když jsme plánovali ten náš rok 2018, musíme myslet na to, aby jsme implementovali změny, dokumentace a tak dál. A zároveň v tu dobu se řešilo i EET. Takže jsme měli v plánu, že hned po novém roce nasadíme EET, budeme moct u nás platit kartama. A ejhle, udála se změna, EET se zrušilo, takže výhra pro nás, nemusíme to dělat, máme najednou spoustu volného času. Ale kdyby jsme tady na ty změny nereagovali, nechali jsme to být, tak bychom udělali nějaký zbytečný extension do aplikace, který vlastně teď už nepotřebujeme. Agile si nepředstavujte jako nějaké šílené monstrum, které se dá využít jako takové, ale existují nějaké frameworky, které vymezují to agilní hřiště, na kterém budete hrát. My používáme dva frameworky, je to Scrum a Kanban a každý se hodí pro jiné účely, pro jiný tým, pro jiný způsob práce. A tady je srovnání toho, k čemu jsou oba ty frameworky dobré. Dřív vznikl Kanban, z něho potom vzešel Scrum, kdy Kanban se hodí pro takové menší změny, důležitá je na něm vizualizace. Představte si úplně nejzákladnější Kanban jako tři sloupečky. To do, in progress, done. Úplně nejjednodušší průběh práce. Hodí se na věci, které jdou prostě kolem, je potřeba to řešit,
ale není to nijak předem plánováno. A hodí se tedy na kontinuální práci. A nejsou tu definované žádné role toho týmu, nemá ani žádné speciální meetingy, ověřovací meetingy, jak jsme s tou prací daleko. Teda pokud to zrovna do toho kanbanu nenamícháte trochu skramu a neuděláte z toho skramban. Vedle toho je Scrum, který funguje pro komplexní problémy, pro řešení komplexních problémů. Využívají ho hodně vývojářské týmy. Práce se tu plánuje takzvaně po sprintech. Sprint je jakékoliv období, nejčastěji se uvádí od jednoho týdne třeba do 5 týdnů, nejčastěji asi 14 dní. To jsou ty iterace, během kterých dokážete doručit zákazníkovi nějakou hodnotu, aby ji ověřil, validoval nebo aby řekl, že takhle to nechce. Takže se plánuje po 14 denních celcích. Kdykoliv přijde nějaká aktuální změna, u nás to jsou nejčastěji bugy nebo chyby, které reportuje klient, tak ty se zasazují do toho 14-denního plánu hned. Nicméně by tyhle random věci, ty náhodné věci do toho plánu spadnout neměly. Je tu několik rolí v týmu, například Scrum Master, Product Owner, Development Team. Tady bych ráda upozornila na to, že tohle jsou skvělé pozice, které se hodí i pro vás, jako pro absolventy KISKu. Scrum se skvěle hodí právě na ty rychlé iterace. A setkáte se tu s řadou meetingů, které je potřeba do toho agilního procesu dostat. Já mám asi nejradši daily scrum nebo stand-upy. To jsou setkání, kdy si každý den s tím týmem stoupneme a během 10 minut vyřešíme 3 základní otázky. Co jsi udělal včera, na čem pracuješ dnes a nemáš tam nějaké blokry, něco s tím by ti mohl tým pomoct tě posunout. Díky tomu ta práce pořád odsýpá a kdyby se tam náhodou objevilo něco, co by nám v tom procesu vadilo, zdržovalo nás, tak si to hnedka řekneme. Kromě toho tu jsou samozřejmě i meetingy plánovací, retrospektivní, ze kterých se snažíme nějak poučit z toho, co jsme do té doby udělali a taky zjišťujeme na sprint review zpětnou vazbu. Tak, to je Scrum a Kanban. Tady mám na ukázku, jak to vypadá v té Jiře, o které jsem mluvila. Tohle je Kanban board. Nevím, jestli to vidíte úplně dobře, ale Kanban se hodí právě na ty věci, které jdou zrovna kolem. Proto ho máme, používáme ho na úkolech, které jsou všechno ostatní, kromě vývoje, marketingu a UX. Takže tady můžete vidět třeba, že potřebuju vytvořit podklady pro nějakou infografiku, že potřebuji vyvěsit inzerát na Startup Jobs a díky tady tomu procesu se ty věci řídí poměrně snadno. Vidíte tu ty základní 3 sloupečky to do, in progress a done, o kterých jsme mluvili a ty doplňují některé další stavy průchodu toho tásku, tak jak to ten tým, který na těch věcech pracuje, zrovna potřebuje. A vedle toho je Scrum Board, tady se musí zmizíkovat názvy všech těch tasků, protože konkurence nikdy nespí, ale myslím si, že pro představu je to docela dobré. Tady vidíte, že už je složitější. Je pro vývoj, tudíž je tam těch procesů mnohem víc, nejenom to do in progress a done, ale do toho procesu zasahuje i nějaké QA, testování nebo client testing, kdy hotovou věc posíláme na otestování přímo klientovi a nepustíme ji dál, dokud neřekne, že je to OK. Taky tu máme stavy code review, anebo když vývojář začne na něčem pracovat, zjistí, že mu k tomu chybí grafické podklady, tak to pošle zpátky na jiný UX board a řekne, hele hoši, potřebuji od vás nějaké podklady. Takže to je Scrum board. Už jsem o tom mluvila. V Agilu existuje řada
pozic, které se tam uplatňují a budou skvělé i pro vás, pro informační specialisty. Jsou to pozice jako je Scrum Master, Product Owner, Projekťák, Produkťák nebo Team Leader. No a když si ve výsledku nebudete moc vybrat, tak se prostě staňte ředitelem firmy. Tak, dostáváme se pomalu té poslední části, která se věnuje právě tomu, jak podporujeme vzdělávání v našem týmu my a jaké konkrétní kroky děláme pro to, aby se lidi vzdělávali, posouvali a aby tím pádem i firmě pomohli růst. Ta je taková roadmapa, kdy to vzdělávání začíná už samotného přijímacího pohovoru. Trošku jsem na to už narazila, že v momentě, kdy se u přijímacího pohovoru potkám s někým, kdo řekne, že na vzdělávání nemá absolutně čas a co to po něm chci, tak s takovým člověkem se moc nebavíme. Ale v momentě, kdy tam ta jiskřička je, tak se s ním bavíme dál a dáváme mu tu šanci. Takže už v tuhle chvíli vlastně sebevzdělávání je taková rozstřelová otázka, která vás buď pošle dál, a nebo vás pošle domů. Je to určitá prerekvizita pro jakoukoliv pozici. Je úplně jedno, co je to za pozici, jestli to je vývojář, jestli to je PPC specialista, nebo jestli to je asistentka. Všichni tam musí mít něco, co mi říká, že tyhle lidi se budou chtít učit. Pokud toho člověka do firmy přijmeme, tak začíná fáze předávání know-how. Už jsem říkala, že v současné době není důležité, jestli umíte to, na jakou pozici se hlásíte. Důležité je to prokázat, že se to chcete naučit. Protože jako firmy nebo organizace vás všechno naučí a investují do vás rádi, protože v tom vidí tu obrovskou přidanou hodnotu. Takže nastává fáze toho předávání know-how, kdy se ten člověk zaučuje jednak na ty věci, které na té pozici potřebuje, jednak dostane školení na to, jak funguje Agile, jak Agile funguje přímo v naší organizaci, aby byl schopný se umět sebe řídit skrze ty pracovní boardy. Takže toho povídání tam je na úvod docela dost. A možná vás zajímá, jak dlouho taková fáze trvá, jestli to je klasické 3měsíční zkušební období, nebo to může být jinak. To záleží. Záleží na té pozici, záleží na míře juniority nebo seniority toho člověka. Může to být i tak, že třeba na naší pozici, což jedna z těch nejvýznamnějších je u nás Customer Support, což je tenhle člověk je u nás 50% úspěchu našeho nástroje, tak tahle fáze třeba trvala i rok, nebo možná i rok a půl, než došla do fáze, kdy byla schopná to svoje know-how předávat dál a předávat ho na školeních a workshopech pro klienty. Takže občas to může být hodně náročné, ale my s tím počítáme. Nechceme po těch lidech, aby nastoupili a hned odváděli 100% výsledky. Chceme to naučit, chceme vidět, že se snaží se to naučit a v takovou chvíli nezáleží na tom, jak dlouhá ta doba prakticky je. Když jsme se bavili o těch puclících, o těch skillsetech, tak je pro mě důležité zjistit, jaký soubor dovedností má ten nový člověk, který přichází do týmu, jak doplní tu naši týmovou komplexitu a druhá věc vedle toho, jak si bude sedět s naší firemní kulturou. To je taky důležitá věc. Nejednou se stalo, že ten člověk došel až do třetího kola a tam prostě skončil na tom, že jsme si nesedli lidsky. A na tom není nic špatného, prostě potřebuje jenom jinačí firemní kulturu, a takže si to musí sednout i po té stránce sympatií. Když už je ten člověk nějak v procesu té práce, tak se s každým z týmu potkávám 4x v roce, vždycky po kvartálech, na takzvaně WhatsApp meetingsích, kdy si řekneme,
úplně všechno, co vás napadne. Je to hodně upřímná dvouhodinovka, kdy řešíme to, jak se danému člověku sedí na dané židli nebo místě. Jestli mu vyhovuje počítač, že si na něj moc nefouká klimatizace, vedle toho řešíme, jestli je spokojený se svým platem, kolik by si navrhnul, nechce ho zvýšit. Jestli si sedí se svými kolegy, jestli nemá na někoho nějakou výtku nebo vychází se všemi, naopak chce někoho pochválit. Jedna z prvních otázek je otázka na motivaci. Na stupnici od 1 do 10, jak moc si motivovaný pro svoji práci. Když to není 10, tak mě zajímá, co můžeme my jako firma nebo já jako team leader udělat pro to, aby ten člověk co nejdřív na té 10 byl. Vedle toho se taky ptáme na to, jak moc vytěžujeme tu jeho energetickou banku. To znamená, že sice je hodně namotivovaný, ale pracuje jako turbomyš a možná to pro ně není úplně dobré, že té energie spaluje docela dost, takže zjišťujeme, jestli té práce nemá hodně, jestli dělá to, na co byl přijatý, jestli ho to pořád baví a tak dál. Důležité je, že na konci tady těch WhatsAppů vznikne soubor akčních kroků, kde se snažíme vychytat právě to, co toho člověka trápí nebo by potřeboval by se v něčem dozdělat, chce jít na nějakou konferenci, chce zvýšit plat, chce standing desk. Tohle si všechno dáme do takových tůduček a potom během následujícího kvartálu pracujeme na tom, aby se ty změny staly a aby byl ten člověk pořád motivovaný pro práci v tom našem týmu. Současně s WhatsAppy vypracováváme i okresy, Objective Key Results, což jsou taková převlečená KPIčka, kdy já sestavuju ta firemní, která na ten kvartál definují, co budeme dělat, čemu se budeme věnovat a zároveň každý jednotlivec v tom týmu vytváří svoje okresy, které se vztahují jednak k tomu, co chce firma, jednak k tomu, co vyžaduje jeho pozice a jednak i k osobním věcem, v čem se chce vylepšit a v čem se chce nějakým způsobem posunout. Tyhle cíle, tahle KPIčka musí být měřitelná. To znamená, když se na konci kvartálu potkám, aby jsme to vyhodnotili, tak z nich vzejde jedno čísilko, které mi má pomoct zjistit, jestli ten člověk na sobě opravdu pracoval a nebo ne. Když potom vidím v čase, jak se ten člověk vyvíjí, tak se ho můžu zeptat, proč je to takhle málo, kde se stala chyba, nebo splnil si to na 100%, díky čemu můžeme se z toho nějak poučit. Takže ten proces je pořád o vzájemném učení se a zjišťování, co ty lidi v týmu potřebují, aby mohli odvádět tu 100% práci. Součástí WhatsAppů i okresů je sestavení vzdělávacího plánu. Ten jsme si v takovém větším měřítku stanovili s každým členem týmu na začátku roku. A to tak, že jsme si řekli, kde chceš být za rok, jaký je tvůj sen, ne jaký je tvůj cíl, jaká jsou tvá KPIčka za rok, ale jaký je tvůj sen, kde chceš být. Někdo řekne, já chci být finanční manažer, takže proto udělám tohle. Někdo řekne, mě baví to, co dělám, já chci být jenom víc v pohodě. I tohle je pro mě cíl, na kterém stavíme ten vzdělávací plán. Potom, když se potkávám po těch kvartálech, tak si ten sen rozpadáváme do dílčích částí, do dílčích akčních kroků. A zjišťujeme, jestli se jim to daří naplňovat, jestli se zase něco naučili, někam se posunuli a jestli jsou na správné cestě dojít toho cíle, toho snu na konci. Během celého tady toho procesu se můžete potkávat s nejrůznějšími aktivitami, soft i hard skilly podporujeme různými způsoby a to tak, že posíláme ty lidi na konference, na workshopy, kupujeme knížky, máme něco, jako je párové programování. Teďka bych chtěla v týmu začít využívat něco, jako je párová práce. To znamená, že když
U někoho vím, že není úplně kreativní a někdo druhý třeba je, tak je chci dát dokupy, aby spolu přinášeli do toho týmu hodnotu, která by jinak sama nebyla, kdyby ten člověk, který kreativně úplně nemyslí, to musel nějakým způsobem vyřešit. Takže když je dám dokupy, tak si od toho slibuju, že společně prostě vyřeší víc. Vedle tady těch aktivit funguje třeba i učitel angličtiny, máme i své business kouče a seberozvojové kouče, takže těch věcí tam je hrozně moc a jakýkoliv problém nebo blokr ten člověk má, co se týče vzdělávání, tak se dá vždycky jakoukoliv aktivitou vyřešit. A tady na to se ptám právě vždycky na WhatsAppech a v rámci okresů, co chceš udělat pro své vzdělávání. Někomu stačí, že si tam dá 4 online kurzy, někdo si řekne, že chce vycestovat někam pryč, tak na tom prostě zapracujeme, aby se to stalo. Důležité je, že ne všichni takhle fungují, abyste si nepředstavovali, že je to takhle hrozně sluníčkové, tak ne všichni takhle fungují a například, když se zeptám vývojářů, co ses naučil, tak oni vám z největší pravděpodobností řeknou, že nic. A to proto, že nepovažují úplně extra za učení se takové to learning by doing. Když potřebují v rámci svého kódu vyřešit něco nového, s čím se doteď nepotkali, nastudují si skripty někde jinde a potom tím, jak na tom úkolu pracují, tak se teprve ty věci učí, tak tohle úplně jako za to učení se nepovažují. Takže i tohle je forma, kterou chápu jako rozvojovou pro toho daného člověka. Protože řada lidí si prostě nebude studovat x knížek, řešit online kurzy, ale stačí jim prostě ta forma learning by doing a řešení každodenních problémů, které jsou často čím dál náročnější. Možná vás zajímá časová dotace na vzdělávání. Zase záleží na člověku, kdy přišel do týmu, jestli je junior, senior, v jaké fázi té práce se nachází. Takže se může stát, že si prostě někdo řekne, já chci celý pátek na to, abyste mě neotravovali, já se budu učit. Takže v pátky pracuje. Někdo to má tak, že má 10% své pracovní doby na to, aby se učil. Někdo má i 60%. A to za předpokladu, že přichází do týmu jako nový a my potřebujeme, aby se rychle doučil nějaké věci. Pravda je, nebo ta zkušenost je, že tohle ti nově příchozí do týmu docela špatně snáší, protože není úplně přirozené, aby vám zaměstnavatel platil za to, že se učíte. Takže tohle je pro ty lidi často překvapení, že to po nich chceme, ale nakonec se s tím nějak zžijí. Tak. Tady mám už tak na závěr malé shrnutí a doporučení. Mluvili jsme o tom, že existujeme aktuálně ve světě plném změn, nejistoty, to hodně dynamické, rychlé a my se s tím musíme naučit nějak pracovat, nějak ty změny ukočírovat a existuje na to několik nástrojů, jako je sebevzdělávání, ta komplexita týmová i osobní, individuální a taky jsou to ty agilní metodiky. Má doporučení na závěr jsou, buďte komplexní, pracujte na tom svém skillsetu do hloubky i potom povrchu, bude se vám to hodit. Bude se to hodit pro jakýkoliv tým, do kterého potom přijdete. Sebevzdělávejte se a to pořád, je to nikdy nekončící proces a hlavně se naučte, jak se sebevzdělávat, jak to dělat efektivně, abyste vyřešil jakoukoliv situaci třeba nějakým novým kreativním způsobem. Nikdy se toho nezbavíte, ani když potom odsud z KISKu odejdete. Buďte agilní, žijte agilně, nechci působit jako nějaký extra velký fanoušek agilu, ačkoliv jsem, a neumím si představit, že bych firmu řídila nějak jinak.
a firmu a tým a dává mi největší smysl. Dneska to nebylo úplně nejvíc prostoru, ale určitě se na to mrkněte. Myslím si, že v rámci předmětu leadership s Petrem Pouchlým by jedna z těch hodin měla být zaměřená na to, jak řídit týmy bez šéfů. A to je právě o tom agile. Uvidíte. A ještě taková jedna věc, abych nebyla úplně pozitivní, co se agile týče, tak brzy bude v Brně Barcamp, kde je jedna z přednášek na téma, jaké jsou výhody a nevýhody agile, co sebou přináší nebo co bere. Takže pokud tam půjdete, tak by tohle mohlo být docela zajímavé. A na závěr, to jsem opakoval několikrát, bez self-leadershipu a bez sebeřízení to rozhodně nepůjde. Je to jedna z vašich kompetencí, z kompetencí absolventa KISKu, tak se to nebojte používat a pracujte na tom, protože se vám to hodí ve všech těch výše uvedených doporučeních. A teďka se znovu podívejte na ten úkol ze začátku. Možná vám přijde stejně složitý. Ale o tom to není. Je úplně jedno, jak je ten úkol složitý. Je jedno, jestli bude takovýhle, nebo budete muset vyřešit potřebu nalákání víc čtenářů do nějaké knihovny. Je to úplně jedno. Důležité je, že teď už budete vědět, že na to máte nějaké nástroje a metody, které vám to pomůžou vyřešit, překonat, dokážete se přizpůsobit a dokážete s tím nějak efektivně nakládat. Tady jsou nezbytné zdroje, prezentaci už budete mít k dispozici, tak si to proklikejte. A připomínám tady nakonec, jestli byste mi mohli do toho mailu poslat ten úkolíček, to vaše písmenko, o kterém jsme se bavili, byla bych za to moc ráda. A rozhodně budu ráda, když zůstaneme v kontaktu, ideálně na LinkedInu, protože mě moc zajímá, co tady děláte, kam se KISK ubírá a jak se vám daří. A pokud se jednou uvidíme u nějakého přijímacího pohovoru, tak první věc, budete mít výhodu, protože jste z KISKu, tak vám fandím. A druhá věc, nezapomeňte říct, že se sebe vzděláváte, to vám pomůže nejenom u nás. Tak děkuju moc. Teďka je asi prostor pár minut na nějaké otázky. Já bych vás pozbudila, tak pro první dotaz tady mám malej dáreček, váš osobní kanban, který můžete využít. Tak klidně dotaz, jestli bude. Tady bych možná ještě chtěla říct, že kdyby vás zajímalo cokoliv, co se týče těch pozic, ve kterých se můžete uplatnit, tak vám o tom moc ráda řeknu víc. Stačí se nějak domluvit, protože pořád myslím na to, že jsem tu kdysi měla na starosti praxe a stáže a teďka o to víc, když už v té praxi jsem, tak vidím ty příležitosti, které můžete mít. Tak kdybyste potřebovali v tomhle nějak poradit, tak to udělám moc ráda. Jo. Rozumím. Nejde vůbec o to, aby byl každý z těch lidí na nějaké úrovni, která nám vyhovuje. Jde spíš o to, aby si ty lidi sedli. Tady ještě důležité říct jednu věc, a to, že
Nikdy v životě neroubujte lidi na agile, ale agile na lidi. To znamená, že kolik je lidí v týmu, tak tolik je způsobů, jak ten agile využít. To znamená, že já s každým s tím člověkem v týmu pracuji individuálně. Takže já znám přehled jeho silných, slabých stránek, unikátnost, vím, v čem má mezery a pracuji jenom s těma silnýma stránkama. Takže když u nás v týmu máme programátora, příklad, který nerad pracuje mezi lidma a nerad se s nima baví, což by mohl být obdobný příklad, tak vůbec nechodí do kanceláře, pracuje remote, vůbec po něm nechceme, aby k nám chodil a zároveň je extrémně výkonný, protože se může zafokusovat na tu hlubokou práci a podává neuvěřitelné výsledky. Ale zároveň dodržuje to, že pracuje v nějakém jako agilním boardu a tohle to tam funguje skvěle. Ale nikdy v životě bych jakoby nezohla lidi na agile, ale vždycky obráceně. Vždycky vytváříte tu variantu agile na konkrétního člověka. A takhle si to umím představit i v tom vědeckém týmu. Každý je unikátní a vy třeba jako team leader toho týmu musíte vědět, v čem ta unikátnost je, abyste s ní dokázala pracovat a dokázala jí ukočírovat a zmanežovat. A aby i tenhle člověk tam byl spokojený a aby s ním vycházeli zbytek týmu. Super, díky moc. Tak, ještě nějaká otázečka? Jestli ne, nevadí, venku je krásně, tak si to běžte užít, já už se hrozně těším, v Brně jsem po hrozně dlouhé době a hlavně tady na Kysku, tak mám hroznou radost, že jsem tu dneska mohla být a děkuju vám za to, že jste tu byli a že jsem vám mohla něco říct, tak díky.